Tak, vážení přátelé, sledující podporovatelé a zájemci o moje informace nebo o informace, které přidávám na kanál YouTube, najdete je to i na stránce Auto na Facebooku, tak tady chci vás přivítat do dalšího dílu Odpovědny, kde odpovídám na vaše dotazy, kde vám prezentuju moje názory, říkám dopředu moje soukromí názory, můžou se lišit od spousty dalších názorů a jak je zvykem, tak vždycky na začátek řeknu na sebe kontakt, ten tady vidíte, 777-02-8881, jmenuji se David, autoauta.cz, vozím pro vás auta z Německa, ale auta i servisujeme, takže můžete dohledat na třeba na tom kanále na YouTubeku autoauta.cz všechno možné, co se třeba vezlo, co a jak servisujeme, proč servisujeme a spoustu dalších věcí a právě jsem pro vás nastartoval tady ten, myslím, že třetí díl odpovědný, kde bych se chtěl zabývat odpovídáním na vaše dotazy nebo na vaše podměty, které mě posíláte. Za ně děkuju. Děkuju za vaše lajky, za vaše sdílení a za vaše odběry. A teďka se nelekněte, zase to překliknu, není to střih, ale je to prostě překlik na mobilu, kde překliknu z přední kamery na zadní kameru, abyste zase viděli jednoho hrozně nudného chlapa. To jsem já a ještě jednou vás zdravím. Jak jsem říkal, budu odpovídat nebo odpovídám na vaše dotazy a jeden z dotazů, který na mě hodněkrát směřujete, tak to je dotaz na to, co si myslím o eko. O tom, když je někde něco eko, o tom, jak jsou auta ekologický, jestli to eko má význam nebo nemá význam a vlastně a celkově, co si o tom myslím. Takže já za tenhle ten dotaz děkuju a chtěl bych tak nějak se tím prokousat, protože to není nic na odpověď v jedné větě. Určitě ne. Je to hodně složitá problematika a myslím si, že má hodně částí, kterýma se je potřeba prokousat. Říkám ještě jednou, opakuju si, jsou to moje třeba subjektivní názory, co si o tom myslím, ale přesto vám je přednesu a budu rád, když si uděláte třeba svůj vlastní úsudek, máte svoje vlastní zkušenosti. Třeba mě to i můžete napsat do vzkazu, do popisu tam. Budu za to rád, můžete tam samozřejmě připsat i třeba nějaký další dotaz na nějaký můj další názor, nebo jestli budete chtít nějakou další informaci. Takže, co se týče eko. Já jsem člověk, který se narodil za éry totality, za éry, když se budeme bavit o automobilismu, tak za éry karburátorových motorů, za éry, kdy se jezdilo po vesnici, já jsem z vesnice, jezdilo se po vesnici na fichtlu, na kozím dechu. Auta v mém mládí byla Škoda 1000, Škoda 100, všechno klasický, obyčejný, až primitivní karburátorové věci, kde to dnešním pojetí nebylo nic eko. Oproti tomu, když to srovnám, co znám dnes v pojmu eko, když se teďka budu bavit jenom o složitosti a o opravách a poruchách vozidel, tak z dob, kdy to nebylo eko, kdy se jezdilo s tou Škodou 100 nebo 1000, tak všichni věděli, nebo naprostá většina lidí věděla, že to je primitivní věc, kterou lze opravit šroubovákem, kladivem. Málo kdy bylo potřeba něco složitějšího, ty auta neměly žádný zásuvky, neměly nic řízeného, neměly žádný katalyzátory, nebylo tam vůbec nic. Obráceně dneska to je složitý, jsou tam miliony. Kilometry kabelů, drátů, všechno možné je řízený a třeba když srovnám jenom pohledem té jednoduchosti a složitosti, tak protože to je jeden z pohledů mých na věc, tak to, že dneska je to čistější, to, co jde z výfuku třeba těch novějších aut oproti té staré Škodovce, stovce, tak ale muselo to přinést tu oběť v těch zdrojích. Muselo se tam vyrobit spousta dalších součástek, spousta kabeláže navíc,
spousta věcí, které už jenom ta jejich výroba a těžba ze země, nevím, jakým způsobem je nebo není ekologická. To je na zvážení každého z nás. Takže to, co jde z výfuku, ta ekologie výfuková, když to takhle řeknu, tak vždycky nepřináší sebou ekologii tu zdrojovou. Tu, z čeho to auto je vyrobený a co tam je navíc. Většinou to platí tak, že čím víc je auto ekologičtější, tak je v úvozovkách méně ekologičtější, co se týče náročnosti na výrobu, na zdroje. Vlastně, než si to auto koupíte, tak už to auto má nějakou ekologickou zátěž. Když to porovnám s tím autem z roku, já nevím, 70-75, tak to auto bylo nějak ekologický nebo nějak neekologický. Když se bavím teďka o části auta, než si ho majitel odvez z autosalonu, než si ho koupil nový. Ještě než to vlastně nastartoval poprvé, než projel první litr benzínu, tak to auto bylo mnohem méně ekologickou zátěží než dnešní auta, které jsou složitý zdrojově, jsou samozřejmě mnohem těžší. Dřív ta Škodovka vážila tunu, dneska pod tunu nebo tunu neváží skoro žádný auto, přesto je plný plastů, všeho možného, lehkých materiálů a do těch vah se nemá šanci vejít, protože deformační zóny, bezpečnostní zóny a tak dále, miliony airbagů a všeho možného, to jsou všechno kila a ta ekologie prostě tam není. Takže já sám osobně mám rozdělenou ekologii na to, co jde z výfuku a na to ostatní, na ty zdroje a to, co je okolo. A tím samozřejmě potom třeba budeme končit i u těch elektromobilů, kde se mě na to taky ptáte, takže uvidím, jak bude vypadat dlouhý video, abych vás zase neunudil k smrti. Takže jsme u té jedné věci, kde můžeme srovnávat jakoby tu ekologickou zátěž v těch zdrojích a v tom, co leze z výfuku. Další díl tady té skládanky, nebo aspoň dle mýho názoru, je poruchovost těch systémů. Já osobně se tak nějak v těch autech vrtám de facto od malička, jak jsem, nechci říct, otevřel oči nebo se probral, tak všechno, co vrčelo, smrdělo benzínem, v té době ještě jenom benzínem, naftou, tak maximálně traktor, tak už mě to zajímalo a dodneškom se mě to zajímá a člověk kolem toho běhá a živí ho to. A přišly doby, ne moc tak dávný a minulý, kdy se začaly pojmenovávat věci jinak, než skutečně jsou. A najednou jsme zjistili, že auto nemá motor, ale má pohodnou jednotku. Potom jsme zjistili, že ta pohodná jednotka je pojmenovaná něco eko, třeba EcoBoost a tak dále. Teďka nechci hadit jednu značku, ale ono těch eko jednotek je spousta. Ale vždycky to mělo jednoho jmenovatele a to bylo to, že ta ekologická pohodná jednotka, když se teda nebudu bavit o motoru, tak vždycky byla poruchovější a složitější než ta obyčejná jednotka pohodná, které se říkala motor. Takže to je další věc, to je pohled servisu. Samozřejmě pohled servisu vždycky sebou nese i zátěž peněženky majitele toho auta, takže prostě pohledem servisu, když vím, že ty eko věci se sypou víc než ty neeko věci, tak samozřejmě to sypání, větší sypání nebo ta větší poruchovost znamená, že víc teče peněz z peněženky majitele do kasy v autoservisu, respektive výrobci a tak dále, protože prostě je to složitější, spousta věcí tam je ošizených, odlehčuje se a tak dále a tak dále. Takže jakoby ty starý auta, kterým se říkalo stará kovářská práce nebo kovadlina, řeknu, já nevím, legendy, Mercedes 124 a tak dále, různý Sáby a všechno možné, co dřív prostě jezdilo bez nějakých velkých poruch, najíždilo to miliony kilometrů, takzvaný taxikářský auta, tak dneska najednou už si myslím, že z praxe vidíte, že třeba legendární automobilka jako Volkswagen, která vyráběla legendární motory TD, nejdřív D, potom TD, pak TDI, tak najednou přišel nějaký rok, kdy se zasekla a začala dělat motory, které se začaly sypat.
ale byly ekologický, začaly být filtry pevných částic, EGRI ventily a tak dále a tak dále. Takže ale zase zpátky, vždycky se to všechno otáčí negativně proti té peněžence toho majitele. Takže opět otázka. Tady to samozřejmě může spousta lidí teďka namítnout, no ale peněženka majitele nemá žádnou souvislost s tou ekologií. Ono to není úplně přesně tak, protože, ale zas berte to jako můj názor. Ono zas, když to vezmu do detailu, tak souvislost peněženky nemá přímo asi ten vejfuk, to, co jde z vejfuku, ale ta zátěž, ta zdrojová a toho všechno okolo, si myslím, že souvislost má, protože prostě vždycky, když to auto se víc sype, tak nejenže zákazník si musí koupit ten nový náhradní díl, nebo zrepasovaný, nebo ho zrepasovat, ale ta výroba toho nového náhradního dílu samozřejmě je ekologická zátěž, protože se někde musí na to ten zdroj z té země vyhrabat, musí se to vyrobit, což jsou energie a tak dále. Takže už jenom to samotné opravování toho auta, já třeba vidím jakoby tu ekologicky energetickou náročnost navíc, když se to auto rozbíjí. Dám příklad, já nevím, Volkswagen Multivany, abych se nebavil pořád o Toyotách, já nevím, abych to střídal trochu, tak víme, že T5 od roku 2010 začala dělat 2-litrový biturba, kde to turbo nebo ty turbo odchází každých 100 000 km. Vyrobit to turbo nebo ty turba, to nespadne z nebe. Na to je potřeba prostě nějaký materiál, který něco stojí. Při té výrobě je potřeba energie, která něco stojí, a ty turma nejsou zadarmo. Stojí to docela raketu. V okamžiku, když vám to odejde, tak si je objednáte, přijde to na servis, tam vám to opraví, což je zase energie. V servisu běží kompresory, zvedák, různý nářadí, buď to elektrický nebo aku. A je tam spoustu energetických a zase ekologických zátěží. Takže v tomhle tom to opravování a neopravování, mně to všechno přijde, když to řeknu ještě zjednodušeně nebo zas obrazně, tak jak dělám ty svoje obrazy vždycky přeneseně, tak já vidím toho křečka v té kleci, v tom kolečku, jak tam běží. A on zrychluje a zrychluje a myslí si blbeček, že uteče. A on neuteče, ono se to furt jenom zrychluje. A nemá šanci utíct, protože běží v kolečku. A já si myslím, že my jako celkově lidstvo jsme tady pro tu planetu zátěží už jenom tím, že existujeme. A to, co tady děláme, tak mně přijde jako, to, jako ten běh v tom kolečku, v té kleci, kde se snažíme se běžet, sice krásně, rychle, pořád dokola, ale nemá to žádný efekt. A takhle mně přijde veškerý ekologický řešení. Pouze přesouváme věci někam z jednoho místa do druhého místa a teďka chci navázat pomocí třeba filtru pevných částic u naftových, ale teďka třeba i u benzínových motorů, které fungují tak, jak byste si vůbec napřáli, aby fungovali vaši sousedi. Si představte, že váš soused bude mít plnou popelnici a místo, aby přistavil před barák, aby odvezli popeláři, aby zlikvidoval, tak ono vám to vysype na zahradu, nebo v paneláku vám zaťuká na dveře a vysype vám to za dveře do chodby. Takhle funguje DPF-ko. Filtr pevných částic funguje tak, že auto pozná, kdy jezdí v městském cyklu a v tom městském cyklu ukládá do toho filtru ten nepořádek, který tam tím spalováním vzniká. V okamžiku, když auto pozná, že už nejede po městě, že jede po okresce nebo po dálnici, tak se začne tady ten filtr vysypávat. Takže otázka je už jenom v tom názvosloví. To není filtr, to je nějaký sběrací koš, kde se v uvozovkách něco sbírá, ukládá, tváří se to ekologicky, ono v tom městském cyklu je pravda, že když to všechno funguje a je to v pořádku, tak ty emise jsou lepší, takže chudáci měšťané, běhající po chodníkách, přechodech, čekající na červenou u přechodu, se nemusí držet za nos. Tam to je určitě přínos, to souhlasím, ale v okamžiku, když to auto vyjede ven, mezi patníky nebo tý okresce, tak tam to je obráceně. Tam už to není přínos, není to ani nula, ale naopak to všechno z toho města, co se nazbíralo, tak se tam vyklopí.
To je to, co jsem ilustroval na tom sousedovi vašem, že vlastně on by si uklidil v tom bytě, aby tam to měl krásný, aby tam se mu líbilo, aby když přijde k němu návštěva, tak aby to bylo úplně nádherný, ale ty odpadky vyhodí k vám a vůbec ho nebude zajímat, že vy jste ten vesničan, který se tam dusí mezi těma pampeliškama v tom bordelu, a tak to skutečně je. To je filtr prvních částic. Takže se jenom přesouvá vznik anebo vysípání toho odpadku z místa A do místa B. A tím zas chci navázat na elektromobily. Přemýšlel jsem o tom, jestli o tom natočím další video, nebo nenatočím, ale možná natočím další, ale teďka v krátkosti. Ono to funguje úplně stejně jako filtr prvních částic. Elektromobil sám od sobě já rozděluji na dvě zásadní části, a to je samotný ten pohon, který obstarává to, aby ten elektromobil jezdil. Bez ohledu na to, jestli ten elektromobil má baterky, anebo jestli má dvě štangle nahoru k nějakým drátům, a říká se tomu trolejbus. V oboje se dá zařadit mezi hodně primitivní stroj, který je minimálně poruchový, což je super, ale druhá věc je ten zdroj, nebo ta hromada té energie, kterou potřebuje pro to, aby fungoval. Ve městech trolejbusy jezdí desítky let, jsou to osvědčené metody, jak přepravovat lidi tak nějak s čistým ovzduším, bez nějakého problému, bez nějakých zátěží na ovzduší, ale samozřejmě i ten trolejbus má svůj vejfuk a ten je někde, já říkám třeba v Temelíně. K tomu Temelínu ještě se vrátím. Samozřejmě, co se týče elektromobilů, který mají ty svoje baterky, tak ten vejfuk už má dvě části. Ten vejfuk už za prvý je někde, kde se vyrábí ta energie, ten Temelín, a za další ten vejfuk, nebo v uvozovkách ten vejfuk, ale ta ekologická zátěž je při těžbě těch materiálů pro tu baterku a při její výrobě. To není nic legračního, je to náročný proces a je to proces, který hodně ekologicky zatěžuje naši planetu. Je škoda, že málo kdo třeba na elektromobil nahlíží tím, že neskončil pouze u toho výfuku na silnici, že ten elektromobil nemá žádný emise, ale že ten elektromobil je něco mnohem širšího, než to, že to kolem vás projede a nesmrdí. On totiž smrdí úplně někde jinde. A to je problém elektromobility, který já vnímám a který si myslím, že je škoda, že ho většina, ten mainstream, nevnímá. Protože mně přijde, že na tady tom světě se žije v takových vlnách, kdy třeba si pamatuju, že bylo v období, kdy se z Tuzexu tahali džíny. Každý musel mít džíny, lidi nosili do práce ve svátek, málem v tom i spali, protože prostě teďka jsou džíny. A najednou teďka tyhle ty vlny prostě jsou jedna za druhou a teďka je vlna prostě elektromobility a bez ohledu na to, jestli to má smysl, nemá smysl, jestli to opravdu je ekologický, není ekologický, tak každý jezděte elektromobilem, protože musíte, protože je to in, nosí se to, ve spoustě států jsou na to i různý dotace, daňový úlevy a tak dále, jezdíte do různých zón, kde normálně naftový benzínový auto nemůže, parkujete někde zadarmo, dostanete dálniční známku zadarmo, nebo respektive nemusíte platit dálnici a tak dále. Dobře, je to super, ale je to nějaký tlak, který mně osobně není příjemný, protože znevýhodňuje v rámci tady z toho nějakého trendu, když to vezmu na ty džíny třeba, tak v rámci tady toho džínového trendu, který zrovna teďka je in, tak znevýhodňuje lidi, kteří myslejí prostě jinak, kteří mají jiné potřeby, kteří prostě potřebují fungovat jinak. Ale k tomu Temelínu, jak jsem sliboval, že se vrátím. Jenom zdroj pro tu výrobu té energie, jedno jestli teda přímo do těch trolejbusů, anebo nepřímo přes ty baterky, přes to dobíjení baterek do těch elektroaut. Spousta z vás mě nabídne, no ale když mám solární panely, tak mám vyhráno, já jsem ekologický. V okamžiku, když to je energie, která je z vrtulí, ze vzduchu, z větru, tak to je šíleně ekologický. Já říkám, jo, může tam být část pravdy, ale pouze část pravdy, než se začneme zabývat tou problematikou těch solárních panelů třeba, když zjistíme, že ty solární panely jsou nezrecyklovatelné.
To znamená, vy si dáte na zahradu nebo na pole, na louku, kamkoliv solární panely, nějaký rok vám tam slouží, potom klesne jejich účinnost. Je pravda, že dneska už solární panely jsou docela vychytaný, že vydrží dlouho, ale stejně někdy klesne jejich účinnost, takže bude potřeba vyměnit. A co potom? To zatím nikdo nevymyslel. To samé s těma vrtulema obrovskýma. Vždycky, když jedu Německo, tak to tam je jak v lese. Tam skoro stromy obyčejný nejsou, na který by mohl hnízdit ptáci. Ale všude tam je samá vrtule. A čím se jde blíž k Holandsku a nahoru třeba Hamburg a tak dále, tak těch vrtulí tam jsou tisíce. A viděli jste někdy, co se děje s těma vrtulema, když dojde jejich životnost? Občas se to tak někde vyskytne na fotka na Facebooku nebo takhle, většina hodně lidí to maže a tak dále, nahlaší, ale ty vrtule se zahrabávají do země, protože jsou z materiálu, který je problém, anebo není zatím asi metodika, nebo možná ekonomicky je nezrecyklovatelný, nevím. Ale když zkrátka neskončím jenom u toho vejfuku, toho elektromobilu, že tam nejsou emise, že tam ten vejfuk není, ale jdu dál do hloubky, tak už mě přijde to, že vlastně ten elektromobil, ne že by byl ekologičtější než benzínový motor třeba, ale on není ekologičtější, mně přijde, že to je ještě větší nesmysl a ještě větší ptákovina, něco na způsob z toho zrychlování toho křečka v té kleci. Že prostě ten elektromobil dostal nálepku eko, teďka spousta lidí na to skočilo a přitom nevím, co je na tom ekologickýho. Budu rád, když mě třeba dáte nějaký váš feedback do komentáře, abych třeba si já otevřel svoje názory, ale nebo svoje obzory a změnil názor, rád to udělám. Ale zatím můj názor jakoby z hlediska toho té užitkovosti a té použitelnosti těch věcí, z hlediska samozřejmě toho šahání do kapsy, protože to taky je důležitá věc, to všechno se promítá do toho eko a obráceně to eko se zase promítá i tady do toho. Takže v tomhle tom, pokud zůstaneme jenom u toho čuchání k vejfukům, tak samozřejmě zjistíme, že dnešní trend má pravdu, že ono to je ekologický, protože ten vejfuk nesmrdí, když tam není. Ale pokud si ty obzory roztáhneme trochu dál, tak zjistíme, že ta stará Škodovka stovka a tisícovka byla možná mnohem menší zátěž ekologická na svět nebo na tu přírodu okolo nás, než celý slavný ekologický elektromobil. Kdo ví? Nechám to na vás. Každopádně přemýšlejte, budu rád za vaše další podměty a přepínám zase. Tady je 777-02-8881, jmenuji se David a autoauta.cz je kanál na YouTube, je to kanál na Facebooku a tam tady to video všude najdete a budu rád za vaše podněty třeba k nějaký další diskuzi. Mějte se krásně, ahoj David.